Do CSka se chystá nová mapa, tak se pojďme podívat, jaká to bude. Že by to byla cash? Giveaway je na konci videa. Prvně se vrhneme na novinky ohledně nové mapy. Už nějakou dobu se povídá, že v další výměně map poolu se odstraní mapa Vertigo. Je to kvůli tomu, že se jednoduše nehraje na pro scéně, jak můžeme vidět na této tabulce. No ale jaká mapa Vertigo nahradí a kdy? Kdy si myslím, že je celkem jednoduché odpovědět. Není to jisté, ale určitě se mnou budete souhlasit, když řeknu, že to bude po majoru. A teď, která mapa Vertigo vystřídá? S největší pravděpodobností to bude Train, který Valve už vizuálně měl hotový při betě CS 2 a ještě v nedávné době dostal pár zvukových updateů. Samozřejmě nesmíme zapomenout na další dva kandidáty, a to Cache a Cobblestone. Nezapomeňte dát odběr, protože jakmile dosáhneme 10k, uděláme si giveaway o nějaký pěkný nůž. A proč to nemůžou být právě tyto dvě mapy? Každý chce získat skiny zdarma. To můžete na stránce CSGO Luck, kde máte bedničky zdarma každých 24 hodin. S kódem Tribe navíc dostanete 100% depozit bonus na první vklad a 3 bedničky za free k tomu. Pokud si vylevlíte účet, buď otvírání beden, case battle, sázením na e-sportu, nebo jakoukoliv minihrou, mé oblíbené jsou Crash a Mini, tak můžete získat lepší bedny a to na každý den. Vydrahovat můžete krypto nebo skiny přímo do CSK, kterých mají opravdu hromadu. Nezapomeňte, že je stránka 18+. Cache se už blíží ke svému vydání a bylo by super, kdyby to FM Pound stihli ještě před majorem, aby se na to Valve stihli podívat, ale sám dřív říkal, že to bude na začátku 2025, takže bych si radši nedělal velké naděje. Co se kablu týče, tak víme, že by měl být zpracován v zimní tématice, což by taky se dělo vydat na prosím. Ale vůbec nevím, jak by se kabel v moderním Counter-Strike udržel. Samozřejmě tam mohou být dobré změny, ale opět bych na to spíše nesázel. Taky budu rád, když mi na video hodíš like, díky. Valve také udělalo další update, ve kterém upravuje pouze dvě věci. Ta první je zvýšení tolerance skoku pro slidování na povrchu a druhá je opravení jednoho Vulkan Crashe, takže nic zajímavého pro většinu hráčů. Updatey teď Valve vydávalo často, tak doufejme, že se to tak udrží i další týden. Kolik updateů si myslíte, že si pro nás Valve na příští týden připravilo? Pokud mi to napíšete dolů do komentářů, tak se zapojíte do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Matthewovi a Lukovi za podporu Tribeho živobytí, taktéž Martinovi, Dukimu, Jebovi, Jenkýmu, Kudorsovi a Krikovi za Force i Eko členům. Vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.